Dobrý den, rád bych vám v této chvíli ukázal, jak v programu YouGvin zadávat nebo respektive vyplnit seznam skladových položek přímo při nákupu daného zboží. Tak, v programu máme v této chvíli zásoby prázdné a my se přepneme přímo do obchodu a provedeme nákup daného zboží. Tak, zde jsme zatím nic nenakoupili, proto zadáme nový nákup. Klikneme na to nový. Když se podíváme na to, tak se nám předvyplňují dané položky a třeba dáme nákup na kola. A opět vidíme, že zásoby jsou prázdné. Můžeme zde zvolit Edit a zadání nové položky do skladu. Nová položka, zvolíme číslo položky, toto číslo musí být jedinečné. Zvolíme například číslo takové. Vyplníme text, sazba 21, prodejní cena bude, dejme tomu, za 900 korun. A jedna jednotka budou samozřejmě kusy. Nákup provedeme tak, můžeme samozřejmě vyplnit další kolo, můžeme to ukázat, edit a dáme tam ještě například koupíme, dejme tomu zvonek. Kovový 21, zvonek bude například prodejní stat, dejme tomu 50 korun, kusy. Máme tam dvě položky. Takže jsem dostal nějakou fakturu, kterou je třeba uhradit. Na této faktuře, když nám zvolíme klávesu Enter, to znamená výběr položky ze skladu Enter. Dejme tomu, že jsme koupili 10 kol. Nákupní cena, například tyto kola jsme nakoupili za 350 korun za kus. To znamená 10 x 350 je 3500 bez DPH. A zde se nám objeví daná položka. A ještě jsme koupili ty zvonky. Těch zvonků můžeme koupit třeba 30, ty se hodí a kupujeme za 15 korun. Danou položku potvrdíme. Ještě jednou se podíváme a zde zvolíme. Tyto tři horní položky jsou přímý, jako bychom to koupili přímo za hotové peníze. Takže zde zvolíme IČO, respektive IČO dodavatele. Můžeme zde opět, kdybychom byl to nějaký nový dodavatel, můžeme zvolit nový dodavatel. My ale tu máme nějakou firmu, která se jmenuje následně. A číslo kupní smlouvy, to znamená variabilní symbol, například nám dal takové číslo. Zkusíme to vytisknout. A zde tyto položky máme uhradit. Jestliže potvrdíme tisk a provedeme zápis do knihy závazku, můžeme rovnou udělat buď zase kontrolní tisk, anebo převod do knihy pohybu. Takže zde opět jsme to zvolili, danou volbu, potvrdíme a můžeme buď se podívat, jak daný tiskopis vypadá, je to na banku placeno a sklad převedl do knihy pohybu. Když se podíváme do zásob, tyto dvě položky tady jsou již zadané.
i dané kusy, to znamená kolo je 10 kusů jsme koupili, 30 zvonku. Podíváme se do knihy skladových pohybů. Opět tady tento úkon se jmenuje nákup kola, který jsme se tam pojmenovali, a zde jsou dané pohyby. Opět se můžeme podívat na skladovou kartu, vybereme červené kolo, vidíme, že jsme provedli nákup 10 kusů a zde jsme provedli nákup 30 zvonků. Tak. A to by mělo být všechno pro zadávání skladových položek přímo ze skladu. Já vám děkuji za pozornost.